Ahoj. Máme krásné ráno. Uvaříme si turka. Mám na to tady žezvičku. Tak si do ní dám lžičku a půl cukru. Že jsem už starší paní, tak si dělám kávičku slabší. Mladí si udělají silnější podle své chuti. Já si tam dám jemně vrchovatou žičku, jemně mleté kávičky. Tak, to máme. Teď si do té džezvičky naleju vodu. Zase podle toho, jak velkou kávičku si budeme dělat. Já si budu dělat tenhle šálek, tak podle toho si tam taky naleju to množství vody. Brindám, cmrndám. Nikdy to neumím nalejit tak, abych nenacmrdala. To je hrozný. Tak. A máme připraveno vařit. Zapli jsme si plamen a džezvičku si dáme na plamen. Přidáme na plameni a budeme čekat, až nám kávička pěkně vypění. Už nám to pomalinku začíná vřít. Musíme u toho být, aby nám to neuteklo úplně. A už jede pěna nahoru. Už jede pěna nahoru. Tak, dáme na stranu, až spadne. A znovu. Pěnu nahoru. A zase na stranu. A po třetí, naposledy. To už ta pěna tolik nahoru nevejde, ale přeci. Tak. A máme hotovo. Teď necháme kávičku usadit, aby se logr usadil ke dnu. A potom si nalijeme do šálku. Logr se nám usadil. Tak teď si tu kávičku nalejeme. Tak. A máme ranní kávičku pravého Turka. Dobrou chuť!